Dobrý den, po prázdninové pauze vás opět vítám ze studia naší regionální televize. Povodí Odry se před 2 lety pustilo do realizace protipovodňových opatření na řece Ropičance. Kvůli tomu musel být stržen mostek na ulici Nové Tovární, propojující tuto ulici a lokalitu využívanou pro procházky a jízdy na kole. V pátek 1. září byla na místo mostku usazena ocelová lávka, kterou nechalo vyrobit město Český Těšín. Už v 7:30 ráno stál na místě autojeřáb připravený novou ocelovou lávku umístit na nachystané betonové patky. Protože se ale v bezprostřední blízkosti nachází elektrické vedení, museli montéři počkat na jeho vypnutí ze strany distributora elektřiny a potvrzení, že práce v blízkosti vedení jsou bezpečné. Nacházíme se v lokalitě, které se říká někdy za rybníky nebo kolem rybníků, konkrétně u říčky Ropičanky, kde konečně bude usazena lávka, která byla loni stržena. Důvod, proč ta lávka stržena byla, je ten, že vlastně povodí Odry tady provádělo nějaká protipovodňová opatření, úpravu koryta, břehů a tak podobně. A látka sama byla na hranici té takzvané stoleté vody, což je dneska vlastně nějaký bezpečnostní limit, jak se mají stavět lávky a mosty, takže to byl důvod pro její výměnu. To, co se za námi za chvíli odehraje, je to, že bude ta lávka osazena, to znamená, jsou za námi už připravené patky a následně jeřáb by měl položit most, který je vytvořený jako jednolitý. Po hodině čekání na vypnutí elektrického vedení mohl autojeřáb nadzvednout lávku a přesunout ji na požadované místo na betonové patky. Ty, stejně jako ocelovou lávku, nechalo zhotovit město Český Těšín. Náklady na výrobu lávky dosáhly necelých 2 milionů korun. Stavební příprava, umístění mostku a dokončovací práce pak dalších 1 400 000 korun bez DPH. My jsme v podstatě museli ty patky upravit, samozřejmě nějakým způsobem vyčistit a následně jak si objednat, vyrobit, dovést a nechat usadit ten most. S tím, že to bylo poměrně komplikované kvůli majetkoprávním vztahům a taktéž stavebnímu povolení. V podstatě ty pozemky, na kterých se teď nacházíme, patří zejména povodí Odry, což je samo o sobě takový jako malý úřad, řekněme, se kterým je někdy těžké pořízení, ale musím poděkovat všem, jak našim úředníkům, tak jejich pracovníkům, že vyvinuli maximální úsilí a dneska tady můžeme stát a dívat se, jak se most realizuje. Stavební firma musí nyní dokončit přístup k lávce a další nutné stavební úpravy okolí. A tak bude vstup na lávku možný pro chodce a cyklisty nejpozději od 24. září. V pondělí 4. září začal většině žáků a studentů nový školní rok. My jsme s naší kamerou tentokrát vyrazili na Masarykovu základní školu. Zde letos otevřeli hned 2 třídy prvňáčků a právě na ně se zaměříme v následujícím příspěvku. Vedení Masarykovy základní školy pozvalo všechny prvňáčky i z rodiči do tělocvičny, kde je nejdříve přivítal klaun, který po chvíli předal slovo řediteli školy a starostovi města. K dnešnímu dní nastoupilo 557 žáků. Prvňáků v letošním školním roce nastupuje k nám 51, kdy tady na pracovišti na ulici Komenského to bude 46 žáků, na odloučeném pracovišti základní škola Stanislavice 5 žáků a na odloučeném pracovišti na ulici Slovenska 1 ve speciální třídě 1 žák. Já bych jim popřál hlavně, ať z toho mají dobrý pocit, ať poznají nové kamarády, ať si zvyknou na ten začátek, protože ten začátek ve škole není jednoduchý po tom přechodu ze školky. Ale když jsem to viděl dneska, jak se děti zapojili, jak se tady vyřádili s klaunem, tak musím říct, že mají skvělou náladu, mají se na co těšit. Myslím si, že ten první školní rok jsou ty děti takové ještě učenlivé, je to něco nového i pro rodiče, pro všechny. Takže já jim přeju, ať do té školy chodí rádi, ať je to baví, ať se na to těší a ať se každý den ráno, když stanou do té školy, jdou s úsměvem a s humorem. Po oficialitách na děti čekala zhruba půlhodinová show s klaunem Bedřichem, během které se odreagovali a spadla z nich nervozita z nového školního začátku. Po klaunském vystoupení se děti rozdělily mezi 1. A a 1. B a společně se svými novými spolužáky a třídními učitelkami vydali do tříd. Připravili jsme si vystoupení klauna, abychom děti motivovali, že škola bude především i o hrách, o vzájemném se poznávání, respektování, sdílení emocí, radostí, pocitů, možná někdy i smutku, ale kdo k životu patří. Z mého pohledu si myslím, že se dětem i rodičům, potažmo vedení školy, první školní den velmi líbil.
Malé prvňáčky teď čeká naučit se zcela nový denní režim než ten, na který byli doposud zvyklí. Místo celodenního hraní budou sedět v lavicích a učit se nové věci. Máme připraveno, aby se děti dostaly do základu trivia, to znamená čtení, psaní, počítání, myšlení, pomáhání si navzájem, poněvadž ten výchovný vzdělávací proces je také o sociálních kontaktech, o pomoci druhému, o sdílení si svých nabitých vědomostí, poznatků i návyků, jak ve škole, komunikaci s třídním učitelem, tak i s rodiči, aby rodič se vlastně jako první dozvěděl, co se dítě v ten den naučilo, co ho zaujalo. Během 10 měsíců se žáčci naučí základy, které budou využívat nejen během studia, ale po celý život. Děti by měly číst, některé plynulé, někde pomaleji, samozřejmě to je osobnostní růst každého žáka a žákyně. Měli by psát jednoduché věty, zvládnout diktát, matematické dovednosti v oboru 0 až 20, ale některé děti jsou velmi šikovné, si myslím, že se posunou i dál v poznacích, které vlastně my jim budeme zprostředkovávat a budeme vlastně takovými vedoucími toho světa poznání. Každý z prvňáčků se těší, až se naučí nové vědomosti. V tom, co by chtěli umět nejvíce, se ale jejich názory liší. Eliško, řekla bys mi, co by ses chtěla ve škole nejvíce naučit? Matematiku. Jsem se nechtěl nejvíce se naučit mluvit anglicky. Psat psacím a aj číst. V následujících týdnech se děti budou postupně seznamovat nejen s novými informacemi, ale také mezi sebou. A kromě učení se vědomostí budou vznikat i přátelství a některá i na celý život. Konec prázdnin je v Českém Těšíně spjatý s oblíbenou akcí Strašidla na zámku. A protože se letos Strašidýlka nemohla vydat na zámek, sešla se v areálu kulturního a společenského střediska Střelnice. V loňském roce pořádání akce znemožnilo počasí. Letos jsou zase komplikace v Češině. Ale Strašidla se odehnat nedala a sešla se na zahradě Kasky, kde byl pro ně připravený zábavný program. Z důvodu rekonstrukcí, které probíhají na polské straně, tak to finále, které je právě v areálu kulturního a společenského střediska Střelnice na české straně. Takže i návštěvníci a děti z Polska, které se převlékly za Strašidla, přišli na českou stranu, probíhá i vylosování nejlepší masky, takže tentokrát u nás. Zatímco budova kulturního a společenského střediska Střelnice je i lidem z Češina díky společným akcím dobře známa. Travnatou plochu za Kaskou příliš nevyužívají ani české děti. Jelikož jsme změnili místo působení, tak v areálu Střelnice jsou různá zábavná stanoviště pro děti. Můžou se tady proletět na koštěti, můžou valet obrovské koule, můžou se projít na chudách. Samozřejmě za každý splněný úkol děti dostanou nějakou malou sladkost. Tady je naším úkolem na tomhle stanovišti je chůze na chudách, což je stará krásná věc, kterou známe už mladí naši rodičů. A je to takový trénink zručnosti chůze rovnováhy, balanc těla, vlastně koordinace rukou, nohou, všechno dohromady. Co je nejdůležitější pro to, aby člověk chodil na chůdách a nepadal? Nejdůležitější je se nebát. Jenom to prostě zkusit a komu to nejde třeba úplně na začátek, tomu tady pomůžeme. Pokud to jde už na začátek, tak jenom žasneme, jak jim to jde a máme z toho prostě i my radost. Děti mají koště, hrajeme takový Harry Potterovský fanprpál, kdy musí koštětem zametat balón do slalomu a zase zpátky. A za odměnu potom dostanou bonbon. Jak moc velký problém jim to dělá nebo nedělá? Nedělá, děti jsou šikovné, ještě tady nebylo žádné, kterému by to dělalo problém. Děti od plnění úkolů neodradila ani strašidelná výzdoba, která byla mezi jednotlivými soutěžními stanovišti. Máme tady i pana klauna, který pro děti vytváří z balónku různá zvířátka, od květin přes meče, děti šermujou tady z balónky, je to velice zábavné. No a samozřejmě nesměla chybět ani velká soutěž o masky. V letošním roce bylo přes 40 masek, takže ocenili jsme 20 dětí. Masky byly úžasné doopravdy, jak děti, tak rodiče si dali velmi záležet. A obličeje byly namalované nádherně, které korespondovaly i s oblečením masek. Byly tady masky známé i neznámé, doopravdy děti se vyřádili a užili si to. Za jaké strašidlo tady jsi? Šampík. A kdo to vymyslel? Můj táta. A jak jste vyráběli masku? Jak takový zombík se dělá?
Vezmete ty konáky, jo, stěháte ho, dáte na to umělky v takovou tu cemvinu pajvu. Vezmete stají tepáky, jo, stěháte je, utáte pílou masku pěste, nanítáte tu cemvinu pajvu, vůbec koupíte takový, jako kdyby to byly juky kostlivce a je to. Za jakou masku tady dneska jsi? Lesní bludíška. Koho to napadlo? Mamce. A jak jste vyráběli tu masku? Od babičky deky a pak jsme to rozstřihli a listy jsme tam dali uměle. Za jakou masku tady dneska jsi? Za Jožina z Bažin. A jak ti to napadlo být za Jožina z Bažin? Já jsem byla i minulý rok za Jožina z Bažin. A kdo na tebe namazal všechno to bláto? Mamka. A líbilo se ti to? Ne. Za bludičku. A koho to napadlo? No, jakoby, já už jsem tam byla i minulý rok a to jsem byla za lesní vílu, tak to bylo takový podobný, že mě napadla bludička. A jak jste vyráběli masku? No, my bydlíme na chatě a tam jsou lesy a louky a tam jsme to nazbírali různě. A jak jste pak dali dohromady všechny ty rostlinky? Provázkama. Po soutěžích byla na řadě všemi oblíbená diskotéka, na které se mohly děti vyřádit, buď podle animátorky, anebo zvolili vlastní taneční kráce. Ani strašidla, která se slétla na střelnici, nebyla ochuzena o průvod, který byl tentokrát pouze na závěr akce, a děti společně vyrazili na vyhlídku k řece, odkud mohli pozorovat závěrečný ohňostroj. Potom bych ještě chtěla poděkovat našemu zřizovateli, protože již 14 let podporuje tady tuto krásnou dětskou akci. Celou akci tak tradičně uzavřel ohňostroj, který symbolicky zakončil prázdniny a letní nic nedělání. Českotěšínský florbalový klub uspořádal na konci prázdnin příměstský tábor. Své sportovní dovednosti si přišli zdokonalit děti napříč mnoha věkovými kategoriemi. Příměstského tábora se letos zúčastnilo 22 dětí. Většina z nich byla z členské základny florbalového klubu, některé však také z řad veřejnosti. Děcka přicházejí mezi 7:45 až 8 hodin. Potom si udělají společnou rozcvičku, protože máme starší a menší děti, tak tu rozcvičku děláme společně. Potom jsou rozděleni do dvou skupin, kde vlastně trenéři si s něma dělají ten dopolední trénink. Po obědě, když děcka přijdou, tak mají chvíli pauzu a potom si je rozdělíme, namícháme je a máme takový společný turnaj, než odcházejí domů. Zejména menší děti tak mají možnost potkat se na hřišti i se staršími hráči, kteří jim mohou být vzorem. O celodenní program tábora se starají trenéři. Je nás tady 5, ale jsem velmi rád, že už druhým rokem tady máme našeho bývalého odchovance Lukáše Fukalu, který momentálně působí v ostravských Vítkovicích, ale je také českým juniorským reprezentantem. Takže jsem moc rád, že může vnést své zkušenosti právě do tohoto týdne tréninku. Právě sám Lukáš Fukala je velmi rád, že se může takto do Českotěšínského mateřského klubu vracet a věnovat se zdejším dětem. Je to pro mě taková srdcová záležitost. Vyrůstal jsem tady, zažil jsem tady svoje začátky a všechny dobré florbalové léta a jsem rád, že můžu aspoň takhle na táboře pomoct s výchovou mladých talentů v Českém Těšíně. Jsou tady hodně šikovní kluci, kteří určitě mají nějakou budoucnost a jsem rád, že s nima můžu pracovat a jim ukázat a říct, že se můžou dostat a jít dál. Na dětech bylo vidět, že si po prázdninovém režimu sportovní aktivity velmi užívají. Prakticky všechny hodnotili příměstský tábor velmi pozitivně. Super, jsme tady pod vedením fantastických trenérů, hlavně reprezentanta Fukaly a je to vlastně super. Nejvíc mě baví cvičení na nějaký skill a fyzické vlastnosti. Myslím si, že je to super, rozhodně doporučuji. Strašně se mi líbí přístup trenéru, že se tady o nás starají a taky mě baví střely na branku, a i když se občas nepodaří. Dobré, mám tu kamarády a líbí se mi to tu kvůli toho. Mně se líbí tady ta druhá, protože tam jsou takové ty
ty překážky a tak, a ještě tam musíte dělat jakoby otáčky a tak. Českotěšínský florbalový klub do svých řad vítá v rámci náboru také nové hráče. Ti nebudou k vyzkoušení tohoto sportu potřebovat nic speciálního, pouze sportovní oděv, obuv a hokejku, kterou jsou v klubu však schopní dokonce i zapůjčit. Přihlásit se je možné prostřednictvím kontaktů na webových stránkách www.florbaltesin.cz nebo dorazit osobně na některou z aktivit klubu. Určitě bych využil této příležitosti. My letos 16. září budeme slavit výročí 25 let florbalu v Českém Těšíně. Nebo v tom programu, který tam bude, tak bude taková i prezentace od 13 hodin. Takže kdokoliv, kdo má zájem se podívat, zjistit, co to za florbal je, tak určitě jsou všichni zváni. Město vás srdečně zve na benefiční koncert na podporu neziskových organizací pod těšínským nebem. Ten bude v pátek 8. září na náměstí ČSA. Program je připravený už od odpoledních hodin a zaměřený je jak na dospělé, tak na děti. Všechno odstartuje kouzelník Jiří Hadaš. Těšit se můžete na kapely Head in the Clouds, Biograf, Lenku Filipovou a nebo Kamila Střihavku a The Leaders. Kulturní a společenské středisko Střelnice vás srdečně zve v pondělí 18. září do kina Central na novou zábavnou talkshow Sirény na cestách. Trojice hereček a zpěvaček mají neotřelý smysl pro humor a vzájemnou chuť si ze sebe utahovat. Pořad je plný šťavnatých vyprávění i historek ze zákulisí natáčení a divadelního světa. To vše je prošpikováno šanzony a písněmi z muzikálů. Lístky si můžete zakoupit na pokladně anebo online. To je ze zpráv z města už vše. Po letních prázdninách budeme opět vysílat v tradičním týdenním režimu. Mějte se hezky a brzy opět na viděnou.